super. Elo, proč hledáš kostely? Já mám pořádatý stránce. This one. Twitch. Our strength combined surely cannot be stopped. Wow, that was a simple. Máš nitro? Nebí jeláku? Co? Ty máš nitro? No. Už skoro rok. Wow. Streamuje moc dobře? 1080p, no. Líp jak na Twitchi. Strong enough to smack a guy like me right up against the wall and I'd go straight to pieces. You just remember when you're duking it out, the walls are your friend. Smack guys against walls. Sound advice as ever, mate. Je na tom Bon. You are immortal, boy, but in a manner you can die. As you now understand. A most unpleasant feeling, is it not? I'm getting used to it. Hammer. Damage, když točím, OK. Je sturdy dostávání méně damage, že? Modu si to dobře. Athena, yes. Athena! Máš medík? Myslím si, že nemám u sebe momentálně. Protože kdyby ho dostal, by ho Kerberos. Ne. A proč tam máš speedrunnerské hodinky? Protože jsem chtěl. Tak jo. No ordinary weapon, prone to fits of savagery quite unbecoming of a well-trained warrior. Then watch yourself and throw not caution to the wind. Atak nebo special můžu deflektit. Radši atak, než deflekt. Form of power. Ideálně bych se potřeboval dostat až za hydru, protože potřebuju diamanty. Vždycky člověk potřebuje diamanty. Fakt, jako z těch věcí, co z toho člověk vytříská, já vím. Diamanty nejvíc. Tak je to jediná věc, která se dá vyměnit u obchodníka v domově. Krev titánu si potom dá ještě koupit u Charona, u Kerbera. Nahoře se dá vždycky koupit jedna krev. Jo. Ale stojí asi 15 stovek. Je drahá. Nebo možná ještě víc. Ne, ale ještě nekreslí, ještě pořád lají pořád. To zbyla, že je to.
Poseidon. Fine handiwork, if I say so myself. Its line is nigh invisible and causes denizens of my domain to flock to it like mortals to temples of mine. Good fortune with that. Ooh, get yourself with some bitch here, you know, light. Poseidon there. He's quite the catch, but here, hope you save some room for more. Lebeč. Zkusat přivážení solí nebo ne? Cože? Rejže se při vaření solí nebo ne? Děkuji. Já bych ti odsolil. Tak, řekla jsem solila, no tam bych si řekla jasně, go for it, proč ne? Dvacet, pěkně, proč ne? Peňáze. Meduze jsem vlastně ještě nedal žádný medík. Now you be careful out there, Highness. The kindly Megara is out for blood. She kept on groaning about the last exchange between the two of you. You must have showed her good. I think I might have gotten lucky. Good choice. Oh, thank you. Thanks for stopping by. Caron. Caron's shop. Don't spend it all in one place, mate. Oh.
There's some rules of first aid missiles. Don't bind. Is it going to be? Cože, jenom 15? Dobrý, už. That's one way to prevent it. This can unlock a hidden aspect of my weapons. I can do this. I ought to drop you off in Tartarus. Hydrate. Ne. Heading up. Cheers. Asphodel it is. Asphodel. Nevím, proč to jsou tak stuhé, mám jenom 50 životů. Problem.
Ahoj, nebo život. It's time. Thought I might find you all the way out here. Although, quite frankly, I'm surprised you're still alive. I can hold my own in case you haven't noticed then. I haven't, Zag. Now stand back and let me show you how it's done. Since you're too proud to do it. I don't know what I'm supposed to say when he gets like this. Some mortals. I know all too many maidens and or noble gentlemen who'd absolutely love to get to know you. Damage reduction. Jdem za písničku. Eurydice? Eurydice. Není tam to i na konci.
Já s písničkou jdu jako ptáček. To nevím, z čeho je. S písničkou jdu jako ptáček, to je Mrazík. To není Mrazík. Nevypadám já věru zle. Stopletu, to není ta Ivanova. Ivan. Obušku zpět, ale. Vůbec neznám, proto nevím, z čeho to je. To je starý. To je možný, ale my na to nikdy nekoukali. Já to znám jenom z CDčka písniček. To jsem nechtěl, ale dobře. I have a small gift I wanted you to have. Oh, that's awful sweet of you, your royal majesty. Bringing me fresh ingredients like this. You know what? Here's something for you too. Help keep you safe out there. Thanks so much. Zapne Equili. Podívat se na boons, který mám u sebe. Heroic potion. Si u Charona budu muset koupit healovat, tak to jsem plán. On na ní žádný nemá, to je ještě horší. 26 životů. Have a lot of stops around these parts, don't you, Kiran, mate? Most of the dead are here in Asphodel, correct? I'll just have a look around. I'll take it. Over. Extra blessing. Dash deflektuje. Jsem chtěl celou dobu. Changed up your look again, have you, Hydra? To nevím, co dělá tohleto. Jo, ta fluše. To bude otravná. Krása, jak se k ní máme teďka dostat?
bohu. Paul Pendant rank up. Just tak rád, že mi teďka... King Theseus is eager to see you again soon. Teďka doplňuji všechny životy, ty... Ah. Too quickly for you, boss. Well, Dionysus doesn't, as you're probably aware. There's quite a feast, though. Plus jeden dash. Perfect. Oh yeah, dávám větší damage za každý hit, který dávám. Thank you.
co je kuchárna. Vypadá celkem luxusně. Jo, mně přijde, že to vlastně vypadá jako lví hlavu. Ale bude to tak malý. Ale pro mě. Jsem zapomněl se dávat neznámý poet. What is it, stranger? Do I look like I want to talk to you? Šedesát procent víc damage, plus. Ne. Cast 20% not dropped. Why not? Si hranu Burger.
we battled here. But as you plainly see, I have returned, as has Asterius. And we've no shortage of honor left to spare. Shouldn't I be the champion of Elysium now that I've beaten you? Isn't there someone else around to challenge me, say, Heracles? Someone less chatty? Nah. Very clever, fiend. Invoking Heracles' name in an attempt to drive me to a jealous rage. It shall not work, but you shall dearly pay nevertheless. You try evading this! Trefil se do toho okna, kde já nemám. Doporučuju vám, než se dechá blbě. Yes! Hajzle, cípni. A pak to bolí. A z něho padlo jídlo. Brouža. Here then.
30% damage. Technicky vzato si můžu vzít. Have coin in them, don't they? Hey boy. Jo, za 1200 prodává vodu. Teda vodu, krev. Vodu? Krev není voda! ...and its innumerable creatures now are all that separates the underworld prince from the land outside, which he so desperately longs to see. I've almost made it. Ah, další Athena, don't mind if I do! To s těma pěstmi bude na hovno. Ty nemají vůbec žádný range na ty jedovatý krysy. A tyhle ty ostatní věci si v klidu, jak mám na všem, úplně na všem deflect, ale krysy budou otravný. To je dobrý. Tasty, sort of. Ne, Lake Doctor. Životu v píči. Nemůžu se dočkat, až tuhle rejži vysmrtám. Damage, oh yes. Oh, I'm lucky. Instant heal.
Proč? Proč Ela krví barevnejš, by ho potom jenom zesépiovatila? Jakož zesépiovatělí už to je? Irera to chce celý nově, aby to bylo nějaký nehloupý. Aby to bylo ne-copyrightový, ano. No, musí, to být správně, musí to být správně skopírovaný zleva. Copy left. No, je to kreativ, to mám dál stejně. Is it? Mhm. Ku podivu jo. Jednou jsme něco neukrepli na tvrdo. Ale jako fakt jenom jednou. No pretty much. Do dneška se svým, když si vzpomenu, že máme watermarkovaný videa, které jsou vykradený logem jinýho HCZ online projektu. Protože Rizzo to prostě používal logo, který někde ukratuje nějaký Hogwarts online. Pěkné. Ono to vypadalo jako o. Ne, nikdy nevypadalo a vůbec nechápu, proč tam jako... Co to bylo, Hogwarts Life, nebo jak nějak se to jmenovalo? Life, myslím. No. Disgusting. Mně to fakt léta ani nenapadlo, to jo, fakt. Ať to byla taková doba, takže se na Google kradlo všechno. Zdroj 2. Google, víš co? Neboj, ta doba je pořád. Mimochodem, našel jsem na svoji novou postavečku jsem si našel naprosto ideální fotku minimálně na první 2 roky. Ty si ji nenakreslíš jako já? Bohužel ne, já jsem bohužel... Bohužel jsem na to nezpůsobil. A nikdo jiný mý kreslit nebude, takže... Tohle by myslím zvládnul úplně každej. No tohle to jo, ale to zase já jsem to nechtěl úplně hejtovat, víš. A tak se musíš pochlubit tím obrázkem ještě. Já myslím obrázek jako já, typu. Jako je nasvětleně. No ano, přesně ten jsem nechtěl hejtovat. Nejlepší obrázek. Já myslím, že bych jela taky nakreslil podobnej. Přesně, jestli chceš, ano. Se dohodnem. To je ten problém. Tady máte obrázek. Správně otrávená. A tak to by šlo nakreslit Abigailákovým stylem. Jako přesně, asi, začneš podobně jako u té mojí, akorát uděláš oblouček dolů místo nahoru, pusinky. Dobře, ještě by si teda musel přibarvit nebo kreslit na černý papír bílým fixem, ale... No. Ty jsi hovado. Takzvaně invertovat barvy. Jednoduchý malování to sice neumí, ale cokoliv jiného to zvládne. Ještě budu muset udělat pěkně sesy nebo něco, protože s tímhletím ksichtem nemůže být přijímná na lidi. Takovýhle výraz jako are you fucking kidding me? No. Mám problém. Právě jsem snědla oběd. To máš hlad, viď? Ano. To máš hodně problém, no. Já jsem před chvíli dodělal snídaní. A nějak nemám hlad? Vyměním. Jo, co bys jel. Vypadá, že je ti tam zima. Hades ukazuje status na Discordu, hezký. I s časem, ne? Mám pocit. Teď to ukazuje fighting the final boss. Čas ne.
Jak to, že to nejde deflektnout, zrada? Kdyby si nezdílal obrazovku, tak ti ukazuje čas, ale jinak. Ty hajzle! Moje ultimátka! Tato hra by zasloužila i vyšší frame rate. Dobrý. Asi háda nezabiju, no. Teďka. Nenápadně jako lidi vždycky párkrát plácnout na farmici za ten shield na 12 vteřin a... Já si jdu aspoň udělat polívku. Nejepičtěž jsem háda sundala, když jsem právě měla Athénin štít a vampirismus. Takže jsem by se mi hodil, no. Vždycky jsem začala chcípat, vždycky jsem začala chcípat, zavolala jsem štít, nafarmila životy, dobře bylo. Dementní vůz, abych ho mohl... Co mě zabilo? Na ně zagreus neví. Ještě pořád děláš toho lva. Oh, he's tough for an old man. Ne, ona to není. Oh. Hey, did you see? My brother. He's come back. He's here, somewhere, I think. Good old Thanatos. He's so busy all the time, he never talks to me. Tak, Kiraro, pojď taky streamovat, ať to naplníme. Indeed. Hey, good to see you back here, boy. I'm glad you're back on guard duty, even if it means having to find a way past you. I know you're just doing your job. The fear-inducing hellhound eyes the underworld prince uneasily, his six ferocious eyes, each glistening within the dim light of the house.
See you, boy. Who's the best three-headed boy? Ought to help Orpheus keep his boundless libraries of music in order. Just have to fill it in. Oh my. Ah. Ty si nastojí diamanty. I can't. Zlatní nohy by se měly zakázat. Zlatníny? Zadní nohy. Zadní nohy, dobrý. Já si říkala, že to nedává smysl. Ona tam prostě od někaď jde. Oh. Když mě se tvůj stream nenačítá, Elu. Nebo. Já nevím. Mně se nenačítá nic teda, jako je to nějaký divoký dneska. Já mám Abigailáka i tebe. A už mám Elu. No. Ono jsou takový divný, no. Bude možná, když to nebude jenom silueta a bude to něco víc, tak... What? Kerero, vidíš to? Kerero šel, myslím, pro polívku. Kdo se takový nepovídal? Chudák Kerera. Co má vidět? Nic. A mám novou verzi Teamsu, která umí crashnout na požádání. Cool. Some new music. You like that one, do you? Conceived and recorded in time by Orpheus and Eurydice, his muse. Congratulations, Wretched Broker. Let's see. Wretched Broker. Proč? Aha. Blbci dali hlasitost streamu na pravý tlačítko, zmizel mi panel. Jsou výmysly taky. I'll take that deal. Si jeden nektar a dám ho Duse. Miss Duse, I wanted you to have this. It's nothing really, just for your hard work. Prince, I'm really grateful for this, really, and I thought I kind of got something for you. Thanks, Miss Duse. Happy Feather Duster. Happy? Ne, já mám happy. Máš happy? Drink sometime sounds wonderful, Duse. Maybe tomorrow, assuming I'm not getting out of here by then. Ale, Elo, tady by kolem toho mohly být krásný čárky. Čárky? Nazdar, Holland! Ahoj, Holland. Hello. Ahoj. A byly by moc pěkný. Určitě. Až na to, že ty děláš něco úplně divného. Dobře, beru. Beru připomínky. Měla jsem blbou náladu, tak jsem si otevřela krypto kanál. Mám ji ještě horší. Proč to děláš? Tu no. Zrovna krypto kanál! Tak já jsem chtěla vyhrát ten film ze včerejška, na to včera nebyl čas. A je tam... Hele, Flame tam... se změnil v holsam stěžování si, to bylo v pohodě.
co Vilda? Asi nějak existuje. Takže se potřebuješ. Já jsem zbudila tak před 2 hodinama. Jo, tak to ti závidím. Já jsem šla spát v 6. Ráno. Proč vlastně? I mě nešlo usnout. Ok. A ohledně toho, jak... Pokračovala kočka. A to nešlo usnout, pak nebylo už světlo. Tak jsem se